Přátelé, jak jste na tom s pravdou? Teď mám na mysli takovou tu pravdu. Jak funguje svět, kam směřuje, co nás čeká, nečeká, kdo nás chce oblafnout, co my máme udělat, aby jsme se nenechali oblafnout a zároveň, abychom my oblafli jeho a tak dál. Já jsem si vždycky myslel, že tohle je deviza spíš jako úzký skupiny vlastně takových trošku bláznů, který třeba na základě svojí víry nebo politického přesvědčení prostě potřebují nutně najít nějakou zkratku a potřebují si prostě vytvořit jednoduchý systém, ve kterém budou žít. Potřebují být trošku jako ovce, i když samozřejmě se tváří, že ovce nejsou. Ale poslední dobou jako poměrně s hrůzou a někdy s úsměvem zjišťuju, že vlastně internet je toho plný. Máte prostě nepřeberné množství zdrojů, informací a tak dále. Jo. Vlastně zjišťuju, že internet je plný odpovědí na všelijaký možný jako otázky vyřčený, nevyřčený. Přitom já mám takový pravidlo, kterého se snažím držet, třeba u farářů, že farář, který zná odpovědi na otázky, na všechny, nebo skoro na všechny, tak to je docela nebezpečný tvor. Vždycky říkám nohy na ramena a uhánějte pryč, protože tam vás nic dobrýho nečeká. Naopak jeden moudrý chlapík řekl, že vlastně dobrý farář spíš klade otázky. Dobrý otázky. Ne ty manipulativní, ale dobrý otázky, který rozhybou v člověku mozkový závity a on začne trošku přemýšlet sám za sebe. Víte, když to totiž funguje špatně, tak to má nevyhnutelně prostě minimálně dva takový strašný jako důsledky. A ten jeden z nich je, že ten, kdo radí, si nakonec začne připadat jako génius, bohem osvícený, který ví všecko a který už to má ozdrojovaný a prostě všemu jako rozumí. Druhý strašný důsledek je ten, že lidi, kteří mu takhle naslouchají, tak postupně přestávají jaksi zapínat mozek, co mají mezi ušima. A na každý další problém, na každou další otázku si žádají odpověď bez toho, aniž by se snažili s tím cokoliv udělat. A tak se z nich stane stádo ovcí vedený tupcem. Zatímco dobře položená otázka vlastně člověka rozpřemýšlí, přenese tu zodpovědnost k němu a on začne uvažovat. Možná, že začne svět vidět okolo sebe trošku jasnějc. Já si totiž myslím, že člověk by se mohl smířit s tím, že na některé otázky prostě odpověď nenajde, ale je spousta otázek, na který se odpověď najít dá. Například, když někdo lže, tak je lhář a nemusí se to moc okecávat. Když někdo si neuklízí, tak je bordelář. Taky s tím jako toho v podstatě moc jakoby neuděláte. I Bible, a už jsem to tady někdy zmiňoval, v podstatě říká takhle jako jednoduchou věc. Říká, když mluvíte, vaše ano, buď ano, vaše ne, buď ne. A o kousek dál zase říká, dejte si majzla na takový ty týpky, co přijdou a řeknou, hele, pojď s námi někam do pouště, do tajného úkrytu, tam ti ukážu tajemství, který ti otevře oči. To jsou většinou podvodníci. Tak nám přeju, abychom tu pravdu dokázali jako hledat každý den, aby jsme se nebáli to, že nás to bude stát trochu energie, protože hledat někdy bolí. A taky bych nám přál, abychom nebyli ovce. Protože těch falešných pastýřů jakýkoliv typu je fakt mraky. Tak Pán Bůh s námi.